vás všechny zdravím, jsem tady s dalším dílem Lukyho proměn a dnes půjde o proměnu v zombie. O zombie mě poprosila Adela z kanálu Godfun, které tímto velice děkuji za tento nápad. I když samozřejmě téma zombie není nic velice originálního, já se ovšem budu snažit tedy opět o takové originální provedení tohoto tématu. Dva zombie tutoriály na mém kanále už jsou, a to Nemrtvý kněz. A potom ještě taková druhá varianta zombie, a to bylo tedy taková má vlastní interpretace z mrtvých vstání Samuela Gordona. Takže dnešní zombie tutoriál bude tedy na tomto kanále třetí svého druhu a rovněž se to tedy budu snažit vést originálně, takže bude to taková oživlá mumie. K líčení se vyjádřím v závěru videa, ale opravdu obrovské procento té postavy bude tvořit to vázání, ty obvazy, takže líčení samotné si myslím, že nebude až tolik složité. Takže tolik pár slov úvodem a jdeme na to. V první řadě si vezmu tekutý latex od Eulenspiegel, kterým překryj své obočí. Obočí budu překrývat pouze levé, neboť pravé obočí bude schováno pod obvazy. Následně se tedy musím rozhodnout, které části obličeje budu chtít, aby byly z těch obvazů vidět. Já tedy nanesu latex kolem celého levého oka, dále také kolem celé oblasti rtu a potom také ještě jedna část bude na krku. Nanesu vždy tedy vrstvu latexu, následně si vezmu papírové ubrousky a malé útržky budu tedy lepit na tu vrstvu, potom samozřejmě ještě dál několik vrstev toho latexu. Následuje tělová barva od Eulenspiegel, toto je odstín středně tmavá kůže, kterou plochým štětcem nanesu na celý obličej. V chvíli tedy nadešel čas na nasazení kontaktní čočky a čočka, kterou uplatním, je tedy z páru čoček od Whiteout. Čočku máme nasazenou, takže v tuto chvíli nanesu odstín na celou oblast oka a následně tedy posledním krokem je síťka pod paruky, která mi tedy usnadní to samotné obvazování. Takže si nasadím síťku pod paruky, vlasy se mi krásně stáhnou k hlavě a teď si vezmu tedy tunu obvazu a budu se vázat a vázat a vázat do nekonečna zleva doprava, zhora dolů a to už je v podstatě poslední krok. Takže tímto už je dokončená má dnešní proměna, dnešní mumie. Musím tedy uplatnit zvlášť mluvený komentář, protože v této masce se prakticky vůbec nedá hovořit. Měl jsem totálně zafixovanou čelist, ucpané tedy horní cesty dýchací. Viděl jsem pouze na jedno oko a ještě k tomu blbě. Takže tuhle masku určitě nemůžu doporučit na nějakou Halloween akci, je to velice nepraktické, velice nepohodlné. Navíc tím, jak jsem se pohyboval, tak samozřejmě ty obvazy po těle cestují, takže troufám si říct, že kdybych v tom opravdu někam vyrazil, tak možná tak v polovině dne nebo v polovině té akce už bych byl polonahý, protože ty obvazy by prostě sjeli po těle někam, kde vůbec nepatří. Takže maska je to rozhodně velmi nepraktická. Jinak tedy líčení samozřejmě je jednoduché, trocha latexu, trocha modelování, dál tedy už jen tělové barvy. Kostým samotný tedy samozřejmě tvoří obrovské množství obvazu, uplatnil jsem celkem 30 metrů obvazu a obvaz samotný jsem tedy jeden celý den namáčel v černém čaji, aby měl takový starý vzhled.
a ve finále tedy pouze jedna kontaktní čočka s názvem Whiteout, to už jsem zmiňoval v samotném tutoriálu. Takže tolik k dnešní proměně, já doufám, že jste se dobře bavili. V info pod tímto videem máte odkaz na mé stránky Facebooku a rovněž na mé webovky. No a já se s vámi loučím, mějte se krásně a uvidíme se příště v další proměně. Ahoj!